Já se omlouvám Zbyškovi, ale... Já ještě vám samozřejmě zarecituju, ale musím to vybírat pro inteligentní publikum, že? Nemůžu tady číst nějaký píčoviny. Emrodenko, tak tomu říkám neštěstí. Díval jsem se na televizi, když Helga ležela na smrtelné posteli. Přišel jsem k ní a ještě než naposledy vydechla, řekl jsem jí, že ji mám rád. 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 Na závěti se ale nic nezměnilo. Tak tomu říkám neštěstí. Že ji mám rád. Že ji mám rád. Přátelé, přišel čas na novou tvorbu.